Moje jméno je Mikuláš Podprocký, jsem herní vývojář. Hlavně teď se věnuji indie vývoju vlastního titulu Scribe RPG a jinak jsem se podílal na spoustech jiných titulů známých Mafia 2, Kingdom Come Deliverance a tak dále. Já jsem vyrastal s počítačem od začátku. Měli jsme prostě Sinclair, ZX Spectrum. Právě jsme se jako smáli, že teď jako vycházejí takové ty knihy, jakože 50 let videoher, a to je vlastně pomalý můj životopis herní, jo, protože v podstatě od prvních 8 bitů až po současnost všechno jsem tak nějak jako zažil a hrál a chtěl hrát a záviděl, že to hraje někdo jiný a já nemám na to komp nebo tak něco. Tohle bylo moje dětství, kde člověk jako po kazetách, pak po disketách, to bylo vždycky prostě, a vždycky ty hry byly prostě nějakým jako hry a komiksy, to bylo něco, co mě vždycky jako strašně formovalo. A už na tom Sinclairu jsem začal prostě dělat nějakou první grafiku, nějaký první animáče do nějaké hry, která v té době měla editor, což je neuvěřitelný, prostě, že to někdo na tom Sinclairu rozběhal. Vlastně já už tehdy jsem všude jako říkal, že já se budu jako hrami jako živit. Což v těch 90. a 80. letech byl prostě absolutně jako, že se zbláznil. Ale tak nějak jako, a já sám jsem ani nevěděl, že co to znamená, že jo, tady. Jo, jenom prostě mě to jako strašně zajímalo, no a prostě postupně já jsem potom šel studovat jako výtvarné umění, střední školu mám v podstatě kamenosochařskou a vysokou mám sochařinu. Tam jsem šel směrem za tím vizuálním jako umění, to vizuální stvárnění ideí, prostě naučit se, jak s tím pracovat, což je jako strašně super a dobrý základ. Ale tam pořád nebyla nějaká reálná šance, že jak se k tomu jako dostat jako speciálně prostě na východním Slovensku, prostě tam ty možnosti fakt jako nebyly, že co s tím, jako jak se dostat do těch her. Ale našel jsem inzerát, že Softworks hledá kreslíře, tak jsem tam hned psal prostě, teda ještě prostě z nějakého internet kafe. A oni psali, já jsem přišel na pohor, něco jsem jim ukázal a ještě to bylo vlastně ještě počas vysoké školy, počas studia. Mě vzali na part-time a začal jsem dělat prostě nějakou 2D grafiku do Circus Grande, což byla hra Michala Rybky, která se vyvíjela v Košicích a tam to začalo. No. To byl vlastně rok 2002, když vyšla Mafia 1, že prostě tak nějak, mám taky pocit, hodně jako expandovali. A to se ukázalo jako špatný nápad, protože pak vlastně po tom cirkusu to všechno začali zavírat, jo, prostě. Jo, on už ten cirkus se dělal jako budgetovka, to znamená, že se nepočítalo ani, že to půjde jako AAA někde na trh, prostě jako za normální peníze. Ale dodělali jsme to, hned to byla dobrá zkušenost jako pro studenta, který si najednou vydělává děláním grafiky do her, což bylo prostě zajímavý a to mě jako vykoplo, tam padla ta možnost jít do Prahy, do Illusionu, dělat pro ně dál. No a ještě se to sešlo tak, že já jsem akorát prostě zdiplomoval a tato studio krachlo, tak jako co jinýho, to prostě jako úplně na podnosu, chceš jít do té Prahy, jdu, jasně. To bylo v 2005 a od té doby jsem v Praze a dělám hry, no. No a ještě u toho cirkusu, Co to vlastně bylo za studio tady v těch Košicích, protože, nebo kolik vás tam bylo, protože mě přišla, jsem třeba dělal kdysi rozhovor s Peťem Natěm a on říkal, jako, že v Košicích vlastně to bylo strašně mrtvé, jako strašně mrtvý kraj, že oni tam vlastně ty 3D people, jako tam bylo pár lidí. Tehdy tam nebyl absolutně nikdo, já jsem byl úplně šokovaný z toho, že vlastně tam ten Illusion je. Jo, to bylo to fakt inzerát někde v nějakém časáku herním českým. Že prostě úplně někde v rohu prostě hledáme tohle. Jo, to bylo jako v Košici, není možný, tyjo. To musím. Tyjo. Jo, že to bylo fakt jako fascinující a když se mě jako ptáš, že kolik tam bylo lidí, já vůbec netuším. Jo, protože to bylo v takovém jako bytečku, nebo kanceláři, nebo ono to byl takový panelákový bejvák, jako kdyby tou dispozici, co si pamatuju. Jo, tam v nějaký místnosti temný byli grafici,
v nějaký jiný temné místnosti byli asi designéři, nebo to jeden designér, nebo něco. Já jsem většinou prošel nějak tou chodbou k tomu, kdo přebíral tu práci ode mě. Jo, to jsme si neposílali e-mailem, nebo něco pěkně jsem přišel, prostě jsem jim to dal prostě a oni si to stáhli a z diskety, myslím, že ještě, tyjo. Asi, nebo jsem pálil CDčka už, tyjo, asi to bylo napálené nějakým rewritable. A pak jsem s tam odešel, jo, prostě jsem domů a já jsem to všechno dělal prostě doma. Takže jako bylo to jako takový, jako, že já nevím vlastně, kolik lidí tam bylo. Já jsem se tam poznal prostě s tím Michalem, s Čočíkem taky, protože on byl, myslím, že producent. Nebo nějakou producentskou funkci tam měl, teď jako možná kecám, takže když to jako náhodou bude vidět, tak ať mě nezabije. Ale tam jsem se s nimi potkal a vlastně pak, když se to zavřelo, tak už tam byly ty plakáty strhaný ze zdí a byl tam Vochoska a teda, jestli teda chceš žít, to je čistá mafiánská situace, jo. Židla, židle a chceš žít do ty Prahy, že jo, jako jo, no tak jo, tak dobře. Takže takhle to tam bylo, no. Ta pražská pobočka teda dělala ten high-tech tehdy už? Přesně, nebo? Já jsem naběhl na ten high-tech jako 2D grafik, což bylo jako zajímavý, akorát já jsem nebyl 3Dčka, já jsem vůbec Maxko, prostě pro mě bylo jako, že Ježíši Kriste. Takže jsem jako šel dělat ty textury, protože tam jako vysloveně 2D grafiku jako nějak moc jako nepotřebovali, ale texturera potřebovali furt. No jenom, že prostě ten vizuál toho high-techu byl takový jako čistý, takové všechno bílé, prostě bílé zdi, bílé podlahy, moderní nábytek s čistými texturami, tak jako moc se jako nevyřádíš. Prostě fakt jako, to bylo fakt jenom nastavování nějaký leskosti v materiálech a bylo to jako docela šílená práce. Ale jako první ošahání si toho Maxa, prostě, že jak se s těmi UVčkami, jak se to dělá vůbec, tak to bylo jako zajímavý. High-tech byla asi nadčasová hra tehdy. Oni to ty producenti prostě nikde v žádném publisherském studiu nechtěli, protože to asi nechápali, nebo prostě se jim to zdálo být moc jako prokombinovaný, ale v podstatě to bylo jako lepší Mirror's Edge. S více možnostmi, než ten Mirror's Edge nakonec třeba mal, jo. Když jako si vemu prostě Asiatka, která dělá záškodnickou činnost, prostě, jo, tak ty podobnosti jsou ta parkour, že jo, prostě, který, když se dělal high-tech, a teď nevím, možná, že kecám, ale ještě nebyl ani Assassin's Creed, jo. Prostě parkour ve hrách asi nebyl ještě úplně, že jako běžná věc. A tohle bylo zvyslené i s parkourem a se slidama prostě za covery a něco prostě. To fakt jako hodně originální titul, podle mě. Ale ty publishery na to reagovali tak jako vždycky, když je něco moc originálního, tak to nechtěli. Jo, ale tohle komentuju jenom jako pozorovatel ze vzdáli. Jo. Já jsem byl fakt jako uchaň, který tam přišel. Jo, a najednou dělal nějaký bílý textury. Jo, prostě. A párkrát prostě jsem někde zahlíd Dana, jak prošel na sranej a to bylo tak jako všechno, co jsem jako z toho high-techu viděl, takže jako ať mě tady někdo nechytá, že já jsem do toho do high-techu nějak jako viděl, jo, takže nakonec stejně nedopad, takže mě to osvobodilo od tyhle, sorry Dane, mě to trošku oslobodilo tyhle práce a tam přišlo pak to, že co teda jako ta pobočka bude dělat dál, když ten high-tech prostě nevyšel a samozřejmě, že už takhle prostě byl průser, nebo ne průser, prostě potřebovali jako resursy na tu Mafiu dvojku, která se dělala v Brně. Takže přišli mafiáni z Brna, kdo co bude dělat pro nás prostě na ty Mafii. Jedni šli dělat prostě to Enviro, někdo dělal Vehicle a já jsem řekl, že budu dělat charaktery, což v čem prostě všichni jako vybuchli. Že jako ta nejhorší, jo, protože dělat charaktery do hry je asi fakt jako to nejhorší, co si můžeš jako vymyslet, že chceš dělat, jo, protože technicky náročný, zložité, vizuální, prostě jsou tam organické věci, jsou tam hard surface modeling, dneska vlasy a fousy a tyhle věci, to všechno prostě strašně je oprus a strašně zložitý, tak kdy to samozřejmě nebylo až tak zložitý, ale
ale stejně to vyžadovalo všechny tyhle jako schopnosti zvládnout skinning, kosti, prostě to jsme dělali všechno jako v rámci jednoho člověka. Takže, a já jsem vůbec netušil, jak se to dělá, že? Ale řekl jsem jim, že teda jsem skončil tu sochařinu a to je určitě to správný, co mi pomůže to dělat. Tak viděl jsem na tvářích tedy, že dobře, tak jo, a když to jako nedá, tak ho stejně vyhodíme, takže. Ale když to dá, tak jako charakteráři byli strašně jako něco, jako to se nedalo zohnat. Člověk, který dělá charaktery, prostě byl prostě strašně jako vzácnej. No, takže pěkně prostě domů, maxko a makat, jo, na sobě. A kloplotlo a dělal jsem charaktery, udělal jsem, já nevím kolik, tu mafii, to bylo desítky charakterů, včetně Joe'a třeba. Jo, a bylo to strašně skvělý, no. To jsi dělal pořád z Prahy, nebo to se zase přesunul do Brna? Ne, to jsme dělali tady v Praze, já jsem byl v podstatě tady jediný charakterář. Pak přišel prostě druhý a my jsme tady byli dva lidi na charaktery v Praze. Tady se dělali i vehikle, jako auta a enviro nějakých prostě levelů. Vlastně všechno možné se tady dělalo. V Brně těch lidí bylo mnohem víc, i na auta, i charakteráři, tam bylo myslím 5 nebo 6. Teď už fakt to bylo docela dávno, takže nevím přesně. Jo, my jsme tady, dělal se tady Vito, dělal se tady Joe, teda, takže dva hlavní hrdinové, i když jako ten Vito se dělal tak jako všude, jo, prostě každý si tam potáhl nějaký ten vertex, to bylo, já jsem od Vita dal ruky takhle pryč, protože to bylo prostě, to bylo takové to, jako že každý věděl, jak má vypadat líp, takže to bylo, a to byly strašně jako takový jako hádky kreativní, takže já jsem si udělal Joe'a a to bylo prostě úplně smooth ride, jo, prostě to jsem si šel tak, jak jsem to viděl a tak tam vlastně pobíhá do dnes, takže to bylo jako fakt super. A když to takhle načal, tak jak jste vymýšleli ty postavičky? Jsi jako třeba přečetl ten scénář a nakreslil jsi to, co jsi tam představoval? My jsme byli charakteráři, my jsme nevymýšleli ty charaktery. Jo? Tam byl Roman Hladík, jako art director, který vymýšlel ty věci, takže jako přišly prostě reference na herce třeba od něj. Nějaká skica prostě postaví ze zadu, ze předu, jo, a tohle ti jako přišlo jako package, jako zadání, jo, a ty z toho uděláš prostě 3D postavu, takže hodíš prostě do... Tedy ještě nebyl ani ten ZBrush, takže jsme to dělali všechno s krivkama prostě v maxu, pak už přišel ZBrush, už myslím, že Joe je dělaný v ZBrushu teda z části. A prostě hypoláč, prostě hypoláč, textury, všechno zakostit a submit do hry. Takže my jsme ty postavy nevymýšleli, dělal prostě art director. Samozřejmě jsme o tom diskutovali, jo, jestli nehráči takhle, jo, ale to rozhodování bylo na něm. Jak to teda probíhalo, ten vývoj? Ty tuhle práci asi mohl udělat jako relativně rychle, nebo jako v rámci toho, že se to vyvíjelo 8 let. Protože vlastně bez toho, aby tam ta postavička byla namodelovaná, nakostěná, tak vlastně nikdo nemohl dělat nic jiného, ne? Takže... Jako, jak to myslíš? Jakože pokud ta postava není jako vymodelovaná, se nedá dělat ta hra? Když nemáš nakostěný ten model a tak asi s ním pak nemůžou dělat ani animace do té doby, než nebude tak, že jo? Ty jsi na začátku, dokud ty jsi to neudělal, tak vlastně oni se třeba nemohli pohnout s jinýma věcma. Už asi chápu, kam míříš. Takhle to není, jo, protože všechny ty postavy sdílejí stejnou kostru. Takže chlapi mají stejnou kostru všichni, je úplně jedno, jestli je tlustej, nebo je hubenej, nebo je prostě svalnatej. Všechny postavy mužské mají stejnou kostru, všechny ženské mají taky stejnou kostru. Takže oni mají prostě nějakého dummy charaktera, zakostěného, prostě šedivého, prostě bez textur a můžou si dělat všechny animace. Jo, prostě všechny cutsceny můžou být udělané, což jako nikdy tak není, jo. Prostě oni se, no to je stejná práce prostě, takže se to dělá paralelně, to oni nečekají, že teď jako jdeme animovat Joe'a, potřebujeme Joe'a. Samozřejmě, že pak je strašně jako dobrý vidět prostě jak ta postava, protože máš udělanou cutscénu, alebo prostě nějakou animaci do hry, prostě děláš ji na Shadow Panákovi, pak tam dáš prostě nějakou hotovou postavu a zjistíš, že ten krk je jinak, prostě protože ten mesh je logicky jinak, tak je nutný. Ale to je většinou prostě práce na charakteráře.
Jo, že prostě musíš opravovat skinning, musíš opravovat nějaký mapping, že se tam něco natahuje hnusně. Je to zrazu je to prostě v detailu, v cutscéně prostě na úzkým skle. Jo, a on tam otočí hlavu a tady se roztáhne textura. Tak hele, udělej s tím něco. Ale to je prostě práce na charaktáře a těchto oprav prostě na myších prostě byla miliarda vždycky prostě. Jo. Hmm. No, tak tím pádem, jako obzvlášť asi u mafie, která má strašně moc těch cutscén, že? No, jasně, tam to bylo prostě úplně základná práce uladění prostě těch věcí je, že prostě vidíš tu postavu konečně ty hře a tady to musím upravit. Tady. My jsme mali různé animace, různé rozcvičky, jo, kde ta postava prostě metala nohama, zvedala ruky, prostě ohejbala tu hlavu. Takže my, když jako jsme dělali tu postavu, tak jsme spoustu těch věcí uměli jako vychytat. A už jsme věděli, že tohle radši nebudu dělat, protože tohle bude průser, jo. Prostě, když tahle postava začne něco jako dělat, něco šíleného, jo. Takže speciálně NPCčka teda jako pedestriani, že jo, ty mafii, který jako sdíleli spoustu animací, jo. Prostě nějaké ty vystrašené animace, nebo prostě, jo, taky ty generický. Takže jako jsi udělal nějakého tlouštíka, na kterém ale běžely animace, které nahrál prostě normálně hubenej, prostě komparzista, jo, tak jako někdy to jako vypadalo divně, takže jako člověk si dál bacha na to, jo, vím, že byl strašný problém to, že prostě ty tlustý lidi chodí úplně jinak a ty ruky prostě okolo toho břicha prostě nějak jinak plavou, jenomže prostě tam ta chůze byla normálně, takže ty ruky najednou vpadly do toho hrudníku a vypadalo to hrozně, takže všichni tlouštíci v Mafii dvojce jsou takový jako vlastně docela štíhlí, když se na ní podíváš se zepředu. Máš ještě něco, na co bys zazpomínal z té Mafia 2? Teďka jako úplně nemám úplně konkrétní dotaz, protože jsem ještě nemluvil s nikým z Prahy. A předpokládám, že ty se s tím pádem jako spoustě těch věcí, co se dělo v tom Brně, jako takhle vyhl, že jsi byl jak kdyby na dálku. Co se dělo, jako to prostě jako myslím, že všichni tyhle asetáři, co jsme byli jako my, co děláme prostě jako vlastně grafiku, nějak extra to pnutí, které v té firmě jako bylo směr jako konci té Mafii, kde se začalo prostě škrtat a zrychlovat to tempo prostě toho vývoje. My jsme to nějak extra jako necítili alebo nevnímali a nemyslím si taky, že to vnímali ty kluci, co byli v Brně, že jo, kluci a holka. Jo, takže jako, že, jo, ty děláš prostě ty asety, odlazuješ, jo, prostě někdy ty škrtli nějakého panáka, prostě, který už tam pak nebyl. Ale to se stávalo minimálně, protože prostě asety, které bylo hotové, tak se snažili jako zachovat, aby byly v té hře. Dokonce teď jako si myslím, že žádný charaktery se asi neškrtly. Jo, že všechno, co jsme udělali, tak tam nakonec je. Nevím, už se nepamatuju. Samozřejmě jako levláři, prostě enviro grafici, ty byly jako nešťastnější, protože tam se škrtali velké části prostě práce. Ale jako co? Teď jako můžeš jenom dvě věci, jít dál prostě nebo dát výpověď, no. No. Většina lidí tam zůstávala, takže asi byli spokojení, že jo. My jsme ještě pak udělali Top Spin 4. A to byl taky jako zděděný titul. To bylo jako taky zajímavý, i když jako já jsem to strašně jako neměl rád, protože prostě já sportovní hry nehraju a nechci na nich ani dělat tým pádu. I když to bylo jako v podstatě práce, tak jsem byl takový jako neúplně rád z toho a tam jsem poprvé uvažoval, že teda odejdu. No ale jako práce to byla jako zajímavá, protože prostě máš licencovaný charaktery, prostě tam jsme komunikovali přímo s manažerami těch tenistů, kteří jako schvalovali ty ksichty, jestli se to podobá, jestli to je Nadal nebo není, jo. A to bylo jako fakt jako náročný, jo, protože děláš to v tom Maxku, pak to exportuješ do nějakého engineu, tam to zase vypadá nějak jinak, pak to kontroluješ na devkitě a tam to zase vypadá nějak jinak. Jo, to bylo fakt jako strašný. Jo, to, těžká práce, to bylo jako fakt těžký. Já jsem s Borisem Zápotockým vlastně točil. Jasně. Ten teda nejvíc vzpomínal na to, jak se tam snažil naprogramovat kapky potu, protože tam právě asi, jak jsi říkal, že vám to museli schvalovat ty obličeje, no. tak zrovna tam je extrémně moc jako detailů na ty obličeje, že jo, a tak. To je šílený, no.
No, na tu dobu, a on ten engine už taky byl zastaralý trošku, takže už to vlastně nebylo úplně topka. Ale ano, kapičky potu, prostě jak se potějí, prostě to byl shader, prostě který se generoval prostě dynamicky, že jo, takže tohle fungovalo docela hezky, teda to jako musím říct, že to bylo jako vždycky, a vlastně nakonec to všechno jako dopadlo dobře, jo, prostě šel tam prostě ten tenista, nakonec ho asi bylo i poznat, takže jo, to jako samozřejmě dneska už tohle se nedělá, jo, dneska prostě se to dá pod skener, a ten ksicht je tam jinak jiný, to dneska jako nikdo neřeší tak, jak jsme to dělali my, že prostě fotky, profily, prostě tři čtvrtky a teď to jedeš prostě a tím okem vlastním to prostě musíš trafit, že jo, prostě. Takže to, v tomhle to bylo prostě strašně jako zajímavý pro nás, jako pro ty tvůrce, že to děláš. Dneska by se to prostě strašně jako, jo, přijde ti scan, vyčistí to, vyčistit textury, aby to bylo čistý, prostě aby to fungovalo, prostě koukneme na to v engineu, jestli to je dobrý, když ne, tak se tam trošku ještě něco pošelichá a je to, že jo. Byla to dobrá zkušenost, aby jsem rád, když jsme to dodělali a už jsem nemusel vidět žádný tenisty. Takže tohle jsme ještě udělali taky a pak jsme začali dělat na Mafii Trojce a na té Mafii Trojce jsem byl ještě asi 2 roky nebo 2,5 roku. Dělali jsme strašně spoustu práce, která se pak ale zahodila. To vůbec ty finální Mafii Trojice není. Jo, prototypů se dělalo strašně, strašně moc a nešlo to prostě. Takže to bylo takový jako zložitý. A pak se to studio začalo, teda nezačalo, se rozpadlo, protože prostě publisher řekl, že to prostě bude jinak. A studio tady v Praze se šlo zavírat s tím, že prostě jsme dostali možnost jít do buď do Brna, nebo do Nováta v San Francisco. A to bylo pro mě už jako finále, to jsem si řekl, že to prostě tuhle investici už do toho projektu nechci dávat, že teda já se budu stěhovat někam strašně a měnit se, když už jsem měl pocit, že už mi to nedává smysl. A to se krylo přesně s dobou, kdy se rozběhl Kickstarter na Kingdom Come. Jo, a zavolal mi Dan, že hele, Miky, co na to říkáš, ale nechtěl by si přijít podívat. Takže vlastně zasa úplně nějak na podnosu. Tukéček skončilo pro mě a vlastně rovnou jsem šel do Warhorse dělat vlastně taky charakteráře. Už na seniorské pozici teda. V podstatě mě Dan volal, jak to spustili a to ještě nebylo vybraný. Jo. Ale nějak jako večer už to bylo prostě vybraný. takže a já jsem tam byl se kouknout a už to bylo jako jasný, že prostě je to v cajku. Do Warhorse teda jsem nastoupil jako senior charakterář s tím, že to prostě tam trebalo charakterářskou posilu, protože tam byl jeden člověk, který dělal charaktery. Charakterář, že tam byl ještě jeden, ten odešel právě po Kickstarteru těsně, mám taky pocit. A teda jako potřebovali jako podporu v tomhle směru úplně klíčovou, protože prostě fakt ty charaktery jsou zložitý. Jo, a tam ještě byl ten oblikací systém, což je ještě komplikovanější, díky tomu potřebovali fakt někoho jako nutně na charaktery. Takže já jsem tam šel. Jako jsem se na to těšil strašně, protože já jsem byl v pubertě šermíř prostě a středověk mě zajímal strašně moc. Kdyby se mě někdo zeptal v pubertě, že na jaký hře bys jako chtěl dělat, tak řeknu středověký RPG, že jo. Takže tohle bylo, že jsem to viděl, že se to dělá a jsem si hned představil, ty vole, to je prostě ono. Jo, takže najednou jsem tam byl a mohl jsem dělat ty kumány různý a koukat na ty zbraně a snažit se prostě to nějak jako dostat do toho 3Dčka a prostě bylo to od day one, to bylo prostě strašně zajímavý. Jo, prostě taky se člověk jako musel zžít s novou technologií, já jsem prostě ten CryEngine neznal vůbec, jo, jak to funguje, takže jsem se nějaký čas, ale to je rychlý, jo, když jako člověk jako umí dělat 3Dčko, tak ty principy jsou stejný, prostě úplně všude, jak to vyexportovat, jak to dostat do toho engineu. Takže to šlo docela rychlo. A ten aplikací systém, to bylo prostě jako pekelní návěc, která nás prostě trápila až do releaseu.
i po releaseu, i podle mě někoho trápí ještě dnes, podle mě. Jo, to je prostě jako, to byl fakt tak jako šílený effort, tak jako šílený prostě, že prostě budeš mít charaktera, který se bude dát sflékat jako reálně, že má na sebou vrstvy oblečení, které se deformujou podle toho, jak se... To je něco, co myslím, že někde už v nějakém videu olitoval i Dan, že jakože tohle jako jsme přehnali a je to prostě pravda, ale jako nakonec se to nějak jako povedlo, což je prostě neuvěřitelný, ale tohle jako pro člověka, který přijde zvenku a najednou jako nasát a pochopit, jak ta technologie vlastně má fungovat. Ty všechny blend shapey, které musíš jako nastavovat, že tady přijde brnění, to se musí stáhnout. To bylo fakt, už teď si nepamatuju prostě, jak to fungovalo. Už fakt jako, to jsem úplně vytěsnil. Tohle bylo fakt jako šílený a zložitý. Bylo to i trošku omezující, protože prostě člověk je zvyklý, že si modeluje tu postavu, dělá si tam foldy na tom, na ty draperce nebo něco. Tohle prostě nešlo. No, protože to se fakt jako muselo zmačkávat prostě tou technologií a tím pádem spousta detailů. Ty meše musely být stejný třeba, jo, takže nějaké jako nějaký límec si vymodelovat to nešlo, ten meš musel být stejný. Kdyby tam ten límec byl, tak to mají všechny charaktery. Jo, to prostě jako nešlo, to se sdílelo. Jo, takže jsi si modeloval boty, ty mohly být unikátný, helmy mohly být unikátný, rukavice mohly být unikátný, nějaký gambesony, něco, co šlo na vrch úplně, co se nedeformovalo, plátové brnění mohlo být unikátný, ale nějaké košile nebo kalhoty, to prostě muselo být na tom stejným meši. Takže tam bylo hodně omezení. Ale když jako člověk jako strašně nadával při té práci, bylo to zložitý, ale když to jako fungovalo, že jsi najednou viděl, že se přidal nějaký prostě item, jo, a najednou se vygenerovali panáci, který byl různý, tak si řekl, to je vlastně super, tyjo, že já udělám prostě novou košili, a díky ty nový variabilitě se ti vytvoří nový NPCčka, který najednou prostě zalidňuje ten svět, tak to bylo fakt jako super. To jako fungovalo hezky, že dneska už to je vlastně normální, že jo. Že vlastně z nějaké části se skladají ty NPCčka a ten svět se zalidňuje mnohem jednodušeji. Ale tak dále. No, na Mafii my jsme měli všechny panáky prostě unikátní, že jo. Prostě akorát se možná myslím, že se profarbovali. Jo, ale to bylo tak jako všechno, pokud se dobře pamatuju. Teď najednou se to generovalo, takže to bylo, nebo mohlo se to generovat. Takže to bylo hezký. Takže tímhle jsem já tam jako začal. A ještě jsem udělal koně do toho KCDčka, který tam je dodnes. A nikdo se ho neodváží dotknout. Protože prostě, a to bylo jako na 2 měsíce práce, že jo, prostě ten kůň, jo, to bylo fakt jako nafotit textury na těch intimnějších místech toho koně a to bylo taková jako zvláštní práce, ale měl jsem z toho docela radost, protože prostě po těch mafiánech a sakách to bylo prostě úplně něco jiného, takže takhle, no, jsme to tam dělali, až nakonec prostě přišla prostě požadavka, že hele, jestli nechci být prostě art director. A jasně. Jak byste třeba takhle rostli? Bopnalo to jako viditelně. Jeden čas se prostě nabírali lidi prostě jako docela jako dramaticky, protože prostě samozřejmě v tom základním počtu se to nedalo udělat. Jo, to fakt jako těch asetů a ty práce tam bylo prostě strašně moc. Jo, to... Takže jako nabírali jsme lidi prostě, kde se dalo. Nebylo to úplně jednoduchý, protože prostě ze zahraničí se nabíralo těžko. Ale tady těch lidí, kteří měli zkušenost, bylo jako fakt jako málo ještě i v té době. Jo, dnes asi to už není až takový problém, nebo není to až tak jako zložitý. Když asi je, jo, protože ty lidi prostě i těch studií dneska je víc, takže ty lidi už jsou prostě rozebraný, jo, jako pořád je největší prostě, nebo je strašně zložitý jako sehnat senior charakteráře. Prostě jako tyhle lidi většinou vždycky mají práci,
jo, jsou někde prostě strašně hezký v bablnce, takže jako neseženeš, jo, senior charakterář, který by chodil po ulici a neměl práci, neexistuje asi. Jo, takže tohle bylo vždycky tak, že jsme třeba jako museli nabírat i úplně jako začátečníky, nováčky, u kterých jsme třeba viděli, že mají prostě jiskru, že by z toho něco mohlo být, takže a spousta lidí se vypracovala, jo. Jo, ještě teď jako některý prostě seniori jsou, co jsem je já přijímal, prostě jako úplný prostě ucha, že jo, prostě a prostě se chytli. To bylo takový jako zložitý, já jsem to úplně si nikdy neužíval, když jsem musel nabírat lidi, protože to je, taky jsem hledal prostě člověka vždycky, který jako hned se zapojí, jo, a to je velmi to je fakt jako strašně zložitý, jo, prostě než ten dotyčně pochopí, o co jde, jak to má dělat, prostě, že si nemá moc vymýšlet, že prostě strašně jako je důležitý prostě se bavit s těmi resourcery a s těmi historikmi a prostě bacha na to, jestli uděláš tu botu tak ta bota je prostě úplně jinak a to je pánom jako špatný, že jo, prostě nás docela jako sledovali tyhle prostě reenaktory a ty nám nedali prostě odpustit nic. Takže to bylo fakt jako důležitý a prostě brát někoho ze zahraničí, jo, prostě to bylo jako, když jako neměl tu lokální zkušenost, že jak to tady jako fakt jako vypadá, jak ty vesnice vypadají prostě, tak to bylo fakt jako zložitý. Jo, to bylo fakt jako zložitý, když jako v nekontrolovaném momentě ten člověk mohl udělat něco, pak, že Ježíši Kriste, protože co děláš? A samozřejmě všichni ty grafici často chtějí dělat takové ty hezké věci. Jo, prostě vidějí, tehdy prostě byl Witcher 3 prostě jako největší prostě božárna. Takže každý chtěl dělat tyhle krásné věci a my jsme řekli, hele ne, u nás prostě děláme takhle a prostě takhle to bude. Jo. Jo, že tady prostě neuděláme tuhle skvělou vizuální věc, protože prostě to tady tehdy prostě nebylo. Jo. A to bylo jako fakt těžký někdy, no. Prostě spousta lidí prostě chtěla prostě odcházet od nás, prostě i odešla třeba, protože dostali místo v nějaký firmě, že dělali právě tyhle hezký věci, jo, nebo nějaký prostě fantasy postavy dělali, tak jako radši šli tam, protože tam se mohli vyřádit, než u nás, když jim řekneš, že teď uděláš prostě 10 vědrových helm, který prostě nesmí mít žádný rohy, jo, prostě ani nějaký šílený nity, prostě jo, prostě ty fantasy designy jsou prostě absolutně prostě nerealistický, jo, to, na co jsme zvykli z těch fantasy her, takže my jsme museli strašně držet jako dolů, což spoustu lidí jako štvalo, no. No a teďka, když o tom tak mluvíš, tak jak jste teda zháněli ty podklady, jako, vy jste už si řekl, že jste se vlastně drželi hodně toho realismu, takže jste objížděli nějaké hrady, nebo? No samozřejmě. Jsme chodili prostě na lokace, to jsme mali poježděný, pofotěný, prostě i s lidma jsme se bavili, který jako dělají historický research těch lokací konkrétně. Pak jsme mali historičku samozřejmě onboard, která 5-6 let, nevím kolik, kuse každý den prostě byla prostě v pramenech a hledala, co jak mohlo být a co jak nemohlo být a snažila se prostě, jo, to bylo prostě klasické tenhle. Hele, chceme udělat tohle. Můžeme to udělat? Je to tak? Šlo by to? A teď jako půl dne nebo den nic a pak začalo prostě přicházet. Ne, tohle musí být takhle. Jo, to bylo prostě furt jako takový ten zápas mezi tím, že na jedné straně gameplay něco potřebuje, vizuálně něco potřebuje a historie prostě něco nepustí. Jo, vždycky to bylo takhle, jo, prostě, takže to bylo tak jako furt posouvání na tom pomysleném battlefieldu, že jak získat prostě ten míč do ty branky, no, ale jako Nakonec to šlo, že prostě nakonec vždycky najdeš nějaký kompromis a uděláš to. No, prostě, takže chodili jsme na ty lokace, chodili jsme do muzeí, prostě bavili jsme se s lidma, prostě já jsem sám chodil někdy prostě po ratajích a jsem tam lez prostě do nějakých kroví a hledal prostě nějakou zeď, jo. Jo, to si pamatuju, že tam je u rataj, se tomu říká vodní tunel, myslím. Jo, a to je prostě taková stezka. Long story short je prostě, že prostě zjistili jsme researchem, že tam teda je prostě nějaká prostě ta vodní
chodba, což byla chodba, která se měla používat, akorát tady nikdy nebyly dobíjený, jo, ale počas dobíjení se tam ať chodilo po vodu, tak aby tě nikdo nesestřelil, tak tam byla zeď, že jo, prostě v podstatě zeď až k potoku, no si nabral vodu a pak si vrátil a oni jako nic nemohli udělat. A teď jsme jako dělali research, jo, prostě zjistili jsme, že to tam jako bylo pravděpodobně, jo, zjistili jsme, že jak jde, nějaké nákresly jsme našli nějaký historický knihách. A teď jako dobře, no, tak jako jdu tam. Teď jako jsem tam přešel někomu přes zahradku, do nějakých, prostě nějaký, něco se tam strhal, nějaký prostě, co tam bylo zarostlý celý a teď jako fakt tam byla nějaká zeď. Kam, prostě úplně přesně na tom místu, prostě i se všichni mluvil, tak to prostě ty vole, aha, tady to je, tak super, ty, tak to tam uděláme prostě. Jo a je to tam, normálně se tam dá chodit prostě a tohle se dělalo furt, jo, prostě vždycky na něco narazíš, prostě pak to strašně řešíš, pak zjistíš, že ty vole, fakt, jo. Takže jako to bylo strašně zajímavý, jo. Tohle bylo prostě fakt jako úplně člověk byl ve vytržení, že prostě tyhle, že jednak můžeš něco takového dělat. Prostě a strašně zajímavý věci. Teď nevím, v jaké jsme fázi tak zhruba v tom jako jak daleko je to Kingdom Come teďka, když tady hledáš ty zítky. Tak tohle bylo v podstatě ještě na začátku, no, když jsem jako začal být jako, že na té pozici art director, tak jsem tam prostě prolejzal nějaké věci i sám pro sebe, abych jako lépe poznal prostě ty lokace a takhle, takže tohle bylo ještě hodně na začátku, ku koncu jsem na žádný výlety neměl čas, že jo, prostě to samozřejmě už se neřešili vůbec nějaké věci, jestli tam něco jako je, tyhle věci už byly nějak jako vyresearchované relativně dávno a už se řešily jenom nějaký detaily, že jo, prostě a spíš se to dotahovalo. Jo, a samozřejmě do toho vlezel taky marketing pak a já jsem vlastně dělal i celou GUI grafiku, takže prostě absolutně žádný prostě výlety už pak nepřicházely do úvahy, takže ono postupně ta práce toho art direktora tam byla taková, že vlastně všechny ty hezký a zajímavé věci postupně dáváš dělat někomu jinému. A ty děláš prostě ten management toho, kdo co dělá, kdo co dodělává, připravuješ práci pro někoho, aby to plynule navazovalo, aby ty lidi, co dělají enviro nebo charaktery, nečekali na koncept třeba, jo, a tyhle věci, takže jako a samozřejmě to zároveň schvaluješ, jestli to je dobrý nebo špatný, takže v podstatě ke koncu já jsem nedělal už skoro art vůbec, jo, jenom co jsem si uhroval, že jakože tohle musím udělat, protože se zblázním, jo, prostě, jo, to fakt a to GUIčko třeba, to bylo taková ta věc, kterou vlastně nikdo nechtěl dělat, ani vlastně na to nikdo nebyl dedikovaný. My jsme neměli nějakého, měli jsme 2D artistu jednoho, ale ten byl vlastně zasekaný. On dělal chudák všechny ty fresky v těch kostelech, co jsou, tak on se snažil jako rekonstruovat a pak je nakreslit, že jo, prostě. Takže on vlastně nedělal nic jiného, jenom tohle, pak nějakou marketingovou grafiku, ale na to GUIčko prostě nezůstával volný člověk a na GUIčko nikoho nenajmeš. Prostě není žádná šance. Aspoň tehdy nebyla prostě hledat GUI grafika, který přijde a začne dělat GUI do Kingdom Come. Prostě jako, jsem se ani nesnažil, já jsem si řekl, že hele, tohle mi zabere tolik času, energie, že to udělám radši sám za ten samý čas. Pak kolega konceptář, který se trošku uvenil, taky mi s tím pomáhal, prostě dělal nějaké ikony a nějaké věci, takže jako zase ne, abych tady nelhal, že jsem to celé udělal sám, to ne. Jo, ale v podstatě všechno, co přicházelo z GUIčka, že třeba udělat alebo prostě nějaký prostě menučko nebo něco, tak to šlo na mě a v podstatě to u mě skončilo a já jsem to udělal, takže jo, pak ty mapy třeba a tak tyhle věci jsem pak dělal ještě já a pak jsem taky dedikoval někoho jiného. Proč ty si teda z Warhols odešel? Protože ty jsi odešel vlastně nějak jako relativně krátce po tom, co teda vyšla ta hra, ne? Ano, vyšla hra, ještě jsme dělali DLCčka, ještě jsem udělal ten artbook a pak jsem odešel. Vlastně artbook byly poslední 2 týdny moje v Warhorsu. Celý artbook jsem udělal za 2 týdny. Takže, alebo za 3 možná. No to nebylo úplně hned potom, jak vyšlo do toho KCDčka, protože ty DLCčky se dělaly ještě docela dlouho. A když se tohle dodělalo,
tak jsem si řekl, že prostě místo toho, abych seděl pořád na jedné židli, dělal zase to samý na nějakém potenciálně jiném projektu, tak jdu zariskovat a jdu na volnou nohu. No. Člověk je v takové fázi, že si to taky může dovolit. No. Že prostě samozřejmě na to musíš mít nějakou jistotu, že prostě neskončí na pracáku za chvíli. A to taky nebylo nikdy v pakliku, že prostě kdyby bylo špatně, tak jdu zpátky do Warhorsu nebo hocikde jinde. Takže jsem se nějak jako extra nebál. A to právě jsem šel na tu volnou nohu a pak přišel covid teda rovnou. Takže ono by to stejně bylo to, že si člověk musí zvykat dělat z domu. Jasně. No a ty tím pádem už si ale takhle asi ne úplně na volnou nohu, ale už jsi jako vedle té práce dřív začal právě dělat nějaké svoje věci, což jsou třeba ty komiksy. No jasně, no. Já jsem teda dělal ty komiksy už teda počas toho 2K, to byl ten první teda, ta divočina první. Pak počas Warhorsu divočina dvojka. A když jsem dodělal divočinu dvojku, tak dělám na divočině trojke a to prostě ještě furt není. Z čeho je krásné vidět, jak představa, naivní představa toho, že člověk půjde na volnou nohu a bude mít víc času, je absolutně scestná. Když jako lidi chcete dělat něco prostě ještě mimo práci, tak zůstaňte v zaměstnání. Protože to je samozřejmě úplně jiné nasazení, které člověk musí měnit, aby prostě to šlo, aby prostě od rána do noci, prostě od té doby. Ako nestěžuji si, je to zajímavý. Takže. Jak ses dostal k kreslení komiksu? No tak to jsem načrtl na začátku úplně, že prostě mě formovaly hry a komiksy. Jo, prostě tak jak od malička prostě člověk hraje hry, tak když nehraje hry, tak čte komiksy. Jo, takže prostě a tím, že jsem byl jako výtvarník zároveň, prostě to dítě, co kreslí pořád, tak co jako bude člověk jako kreslit, tak komiksy. Jo, takže to, tam nebyla otázka, jak si se dostal, ale prostě proč jsi to nezačal kreslit jako dřív, jako nějak jako teď jako nechci říct, že divočina je nakreslená jako profesionálně, to ne, jo, ale jako, že to už to bylo dělané jako s nějakým jako záměrem, jo, že to není jen to, že si to vlastně kecám, no, prostě divočina jedička byla trošku jakože do šuflíku, jenom, že si to kreslím, protože si chci odpočinout od kompu. Jo, ono to je kreslené jako a la prima tuší, to znamená a la prima je, že vemeš papír, tady začneš, tady skončíš, neplánuješ, jenom to nakreslíš a už takhle to jde prostě do ty knihy, jo, protože já jsem se nechtěl stresovat, já jsem si chtěl užívat prostě kreslení tušem na papír, potom jak přijdeš z té mafii domů, jo, tak jako si dáš ten papír čistý a nakreslíš si stránku komiksu, jo, takže to byla fakt jako taková relaxační záležitost pro mě a vlastně jsem do konce, jak jsem to kreslil, jsem nepočítal s tím, že to někdy vydám. To prostě bylo tak, že si to nakreslím a možná si pak nakreslím něco dalšího. Jo, akorát, že tehdy prostě založili kluci startovač a přes kámoše, co seděl vedle mě v 2K, on mi říká, že hele, nechceš jako zkusit to dát na ten startovač, že prostě oni potřebují nějaký projekty teď do začátku a byl by super, kdybys to jako zkusil, ne? Jako říkáš, že máš prostě doma nakreslený komiks, jakože, no jo, no, zajímavý nápad. Tak jsem to tam dal a já jsem byl vlastně asi druhý projekt na startovači, jo, když to jako založili. A tam to najednou prostě vybralo peníze, jo, že jakože se to mohlo realizovat a to není ani podstatné to, že to vybralo peníze, ale že se toho chytil Richard Klíčník, což je prostě šéfredaktor Argo komiksu dneska, tak se to dostalo do Arga a tak to vlastně bylo zrealizované v této profesionální formě, což bylo pro mě úplně, že jako, že se svět zbláznil, že oni tohle blbino chtějí vydat. A tak to dopadlo dobře, no. Tak jsem začal kreslit dvojku. Konečně už trošku jsem jako nad tím přemýšlel, že teda jako asi by to mělo být i dobrý, když to teda bude do toho vydání.
přidal barvy teda. A tam jsem přidal barvy. Oni to teda sice jako úplně nechtěli, protože se to samozřejmě podražilo, ale tak při nejhorším by to nevydali, no. Tak jako co. Ale vydali to a jsem za to rád. A vypadalo to, dopadlo to, myslím si, že jako docela dobře. No a od té doby čekají na trojku. A tamhle je, akorát je neukreslená. A to teda není jediný komiks, co děláš? Ne, to není jediný komiks, co dělám. Teda dělám spoustu jiných. Teď děláme na velkým komiksu, prostě výpravným komiksu historickém o Nicholasovi Wintonovi se scenáristkou Terezou Vereckou. Takže to je teď pro mě jako v podstatě full-time job, že kreslím komiks, což je hezký. No a vedle toho full-time jobu, kdy jako freelancer kreslíš komiksy, tak si teda začal dělat vlastní hru zase. Tak jsem začal dělat vlastní hru, a to samozřejmě ne počas tohto komiksu. To už mnohem dřív. To jsem začal dělat ještě, co jsem byl ve Varhusu. Jo, tam první prototypy, prostě nějaký věci už jsme začali dávat dohromady s bráchem. Takže my sice říkáme, že na tomhle projektu děláme 3 roky a ono to trošku jako víc. Jo, prostě, ale to ještě jako nebyl ten projekt. Začali prostě dávat nějaké testy dohromady, nějaké gameplay, nějaké prototypy, co funguje, co nefunguje, takže to začalo ještě počas KCDčka a od té doby to v podstatě děláme furt prostě po nocích, po večerech, po volných dnech, kdy se nám to jako chce a došli jsme až na ten Kickstarter, no. Ta hra se volá Scribe RPG teda. To je ta hra, kterou vyvíjím s mým bratrem, kterým jsme jako sformovali indie studio Roam It a děláme na takový ty fakt indie hře, kterou jsme vždycky asi chtěli dělat. A teda jsme to dotlačili až na ten Kickstarter a půjdeme dál, no prostě jako jestli dopadne nebo nedopadne, je to úplně jedno, je to prostě záležitost nějaký visibility toho projektu a jsme zvědaví, jak to celé dopadne. Rozhodně to chceme dělat, protože nás to strašně baví, prostě je to něco jiného. Možná v tomhle momentu je zajímavé ještě říct, že proč člověk, který dělal AAA hry, najednou dělá prostě takovou malou, relativně malou prostě hru. A to je přesně to, že v tom AAA světě vyšplháte po tom pomysleném, po těch schůdkách někam a teď si jako řeknete, že teď už půjdu až do důchodu na tomhle, lebo z pozice art direktora se už není kam hejbat, jo. To už prostě jenom na kreativ direktora, ale to je prostě to, co to nenávazuje, jo. To není jako, že z art direktora půjdeš na kreativ direktora, protože jsi tak skvělej art direktor. To prostě není, jako ta postupnost takhle nefunguje. Jo, v nějakých případech se tomu stalo, nevím, jo, ale normálně to je tak, že z ty pozice art direktora to už jako víš nejde. Takže se člověk jako rozhoduje, co dál, jako ta volná noha je samozřejmě prostě věc nějakých prostě možností, ale člověk si jako může vytvořit nějaký prostor na to, že zkusit sformovat něco od podlahy, od základu prostě, jo. Kde si může prostě určovat, co jsou priority, co chcem, jak dělat, prostě o čem to má být hlavně samozřejmě. Jo, a tohle bylo něco, co mě vždycky zajímalo, prostě, jo, formovat věci kreativně od začátku, být prostě při té myšlence a i nějak formovat. Jo. Samozřejmě je strašně hezký prostě dělat něco na zakázku, ale z ty kreativní perspektivy je to neuspokojivý dlouhodobě, aspoň pro mě. Jo, já jsem prostě takový člověk, možná někdo by se teď bude chytat za hlavu, že to je blázen. Proč to dělá? Proč si takhle ničí život? Jo, ale prostě takhle jsem nastavený a vlastně mě to víc naplňuje, když to zkouším takhle. Jo. A i když se to nemá povést třeba, jo, prostě to se může prostě nepovést, člověk jako narazí prostě nos, ani neví jak, jo, ale prostě to vědomí toho, že jsem to jako zkusil a že to zkouším pořád,
je prostě něco, z čeho se mi dobře jako zaspává. Takže jsem to ukončil. Tak jo, tak díky moc, že řekl něco o své kariéře. Tak snad to někoho i zajímá, no, že to takhle, že to bylo zajímavý třeba.